Vážení přátelé, jsme tady s další listárnou, tedy s pořadem, který si svými dotazy určujete sami. Do listárny zveme vždy zástupce vedení města. Dnes je tady místostarosta Vlastimil Čtverák. Dobrý den. Dobrý den. Tak začneme hned tou první otázkou. Chtěl bych se zeptat, co způsobuje, že v Podluskách poslední dobou často celý večer nefunguje veřejné osvětlení a venku je úplná tma. Takže to podle roudnických městských služeb, respektive zaměstnance roudnických městských služeb, který má veřejné osvětlení na starosti, způsobuje stará elektroinstalace, do které je veřejné osvětlení zapojeno, a v případě například většího větru nebo například nějakého přetížení, prasknutí jedné žárovky může znamenat výpadek celého osvětlení v Podluskách. ČES, který je vlastně ne provozovatelem, ale dodavatelem té sítě a vůbec vlastníkem toho rozvodu elektrické energie, tak přislíbilo do budoucna inovaci, respektive rozvodu nové elektroinstalace, která by byla v zemi a ne jako v tuto chvíli vzduchem mezi lampami. Tak to je asi k tomu, k této otázce. Teď tady mám další, která je speciálně pro vás. Předpokládám, že si určitě vedete statistiku a má otázka se týká pohřebnictví v Roudnici. Kolik rozloučení ročně proběhne, ať už veřejně nebo s rodinou? Kolik úmrtí je bez obřadu za stejné období? Domníváte se, že úroveň toho posledního, co pro naše blízké v našem městě děláme, je odpovídající? Pro upřesnění, tazatel se neptá na službu samotnou, ale prostředí, ve kterém probíhá. A předpokládá, že v oblasti máte profesní přehled a nyní jste místostarostou. Jak tedy budete jednat? Zda se něco v našem městě změní a kdy? Očekáváme, že se změní, kdy ještě nevíme, protože se vše připravuje. Co se týče statistik, tak statistiky si samozřejmě vedeme, to, kolik je obřadů nebo kremací bez obřadu, jak bez toho rozloučení, tak tyto statistiky si vedeme a bohužel nás vlastně vývoj v posledních letech, kdy, jak se říká, ten trend jde směrem ku Praze, kdy obřadů rapidně ubývá a kremací bez obřadů přibývá takovým způsobem, že se nám v tuto chvíli obrátily procentuální poměry ze 70% obřadů a 30% bez obřadů na 70% bez obřadu a 30% s obřadem, což je prakticky v tuto chvíli tak významná změna, že v tuto chvíli přemýšlíme, zda je vůbec nová obřadní síň v Roudnici nad Labem potřeba, když by byla využívána kvůli kapacitě pro, dejme tomu, 5-6 obřadů ročně. A z tohoto důvodu jsme již v minulém roce započali určité úpravy stávající obřadní síně naší soukromé v pohřební službě a budeme v tom nadále pokračovat, ať už zvýšením komfortu, zvýšením počet parkovacích míst ve Špindlerově třídě, ale samozřejmě budeme jednat také o možné výstavbě nové obřadní síně ve spolupráci s městem, respektive město jedná v tomto, my jako město jednáme s my jako pohřební službou na nějaké spolupráci možné, že by buď to vznikla nová obřadní síně na místě, ke kterému je v tuto chvíli ta plocha vedle hřbitova určena, anebo nějak upravit kapli na hřbitově, ve které se v tuto chvíli obřady dělají a která si myslím, že také si zaslouží nějakou úpravu a nějaké změny i toho prostoru kolem před hřbitovem a nebo přímo v areálu hřbitova. Asi tak. Dobrý den. Ráda bych někdy potkala kohokoliv z našich představitelů na okružní cestě po našem městě. Možná, že by to byl způsob, jak se zamyslet nad organizací tohoto spoje. Nenapadlo to už někoho z představitelů města, proč nezajíždí okružní linka MHD do Podlusk, jako by snad k městu nepatřili? Já myslím, že právě starosta města Roudnice nad Labem, pan inženýr František Padělek, je z Podlusk, autobusem jezdí. Jde o to, že městská hromadná doprava jako taková je součástí integrované dopravy. K tomuto tématu jsme se vyjadřovali při veřejném projednávání
ty dotazy tam padaly, myslím, že byly vysvětleny. V rámci integrované dopravy se bohužel nevyhnete pravděpodobně, co se týče tomu ježdění z Podlusk do města, kamkoliv po městě, tak se nevyhnete asi přestupování, ale je to jednoduše, jeden jediný spoj je daní za to, že máme tu dopravu tady v Roudnici rozšířenou a integrovanou do veřejné dopravy vůbec, jako v rámci Ústeckého kraje, asi tak. Další dotaz. Dobrý den, slyšel jsem o záměru stavět přístaviště nad Loděnicí Imramovský někde v okolí sociálního ubytování Naděje. Domníváte se, že to je místo, kde chceme vítat turisty lodní dopravy na břehu našeho města? Sám kotvím na druhém břehu a jachtklub rozšířil v loňském roce možnost kotvení mimo plavební zónu. Dovedete si představit, že necháte loď uvázanou bez dozoru v zamýšlené lokalitě a odejdete třeba 2 kilometry do města? Nebo se jedná o přístav pro velké výletní lodi, které se po vylodění nad Znymadly odeberou nad Roudnici, jako kdysi nákladní dopravní lodě? Tipněte si, pokud to nemáte zjištěno, kolik lidí nebo třeba kolik lidí se proplaví po řece přes naše město, jak bude město motivovat k zakotvení a návštěvě Roudnice. Jak a na co je chcete přilákat? Do přístavu nad Roudnicí nad Labem? Ano, co se týče toho přístavu, tak přístav jako takový samozřejmě nestavíme my jako město. Je to stavba, respektive bude to stavba, kterou připravuje a kterou bude realizovat Povodí Labe. Výběr té lokality ani nějakým způsobem nepodporuji nebo ho nezatracuji. Já si myslím, že 2 kilometry po nábřeží řeky Labe je krásná procházka, je tam cyklostezka. Vím, že je to v lokalitě u sociálního bydlení, jak psal tazatel, ale to si nemyslím, že by... Věřím, že to bude nějakým způsobem ošetřeno, že tam bude například kamerový systém, který bude střežit zakotvené lodě, a rozhodně si myslím, že vůbec například práce infocentra obecně prospěšné společnosti Říp o tom, jak propagovat město Roudnice nad Labem, je natolik kvalitní, že i ti, kteří u nás budou kotvit, budou vědět, kam se podívat po Roudnici a můžou si zajít i takovouto procházkou. Navíc jsme se bavili vždy v minulosti, že Bezděkov je určitou zapomenutou lokalitou a že se tváříme, že Bezděkov není součástí Roudnice, tak proč by třeba zrovna na Bezděkově nemohl být přístav pro malá plavidla? Další dotaz. Chtěl bych připomenout, že už z úst pana Urbana jsem několikrát vyslechl, že pomůže s různými záměry a že už skoro to bude. Co? Skatepark. Opravdu se nemůžete zajet podívat do Litoměřic, Čakovic nebo Štětí? Tam to dávno mají, proč tady ne? Neumíme nebo nechceme? Proč jenom slibujeme? Tak, skatepark. Je to téma politické, na kterém jsme se shodli napříč politickými spektry, nejenom pan Urban, ale každý z těch ať už zaměstnanců městského úřadu v Roudnici nebo politiků mělo kladný vztah k tomu skatepark vybudovat. Ve Štětí i v Litoměřicích jsem byl podívat se na skatepark. Bohužel místa v Roudnici nad Labem pro umístění skateparku jednoduše jako město nemáme. Všude, kde jsme plánovali skatepark vybudovat, ať už to bylo například u té klidové zóny v Podluskách, bavilo se tady o Horově parku, tak všude to jsou lokality, kde by ten skatepark, respektive provoz na skateparku, vadil obyvatelům, kteří jsou v tom okolí. Takže hledáme dál vhodná místa, vhodnou lokalitu. V minulém roce, dokonce před volbami, padl námět, myslím, že to bylo i po volbách, že by mohl být ten skatepark vybudován vedle toho hřiště pod gymnáziem. Ovšem tam by zase prý provoz skateparku vadil církvi, kostelu, jako by provozu, že tam bude rušit při mších
a bohoslužbách. Tak zatím hledáme a chceme ho budovat, ale bohužel v tuto chvíli zatím nemáme vhodnou lokalitu. Dobrý den. Měl bych podnět týkající se čistoty města, které je vstupní branou z cyklostezky, kterou se v Roubnici zaklínáme, protože je to jedno z mála míst pro cyklisty v tomto městě. A tato vstupní brána z podmostu, včetně poutačů a informačních panelů, není zrovna výstavní. Zajděte na místo, skloňte hlavu a rozhlédněte se, jak to vypadá a co nám v Roubnici dělá reklamu. Nestálo by za to se nad tím alespoň zamyslet na začátku sezóny, když už ve svém středu máte cyklistu několik let. A možná by tento prostor následně zasloužil i pár laviček. Děkuji za zlepšení stavu, stačí do začátku alespoň uklidit a omýt. Děkujeme. Tazateli můžu říct jenom, že jsme už zaúkolovali Roubnické městské služby, aby tak napravili tuto chybu. Ono se nestačí jenom dívat pod sebe, bohužel i nad sebe, protože i poutač, který láká na jízdu po cyklostezce, který je umístěn pod mostem, tak bohužel je zaneřáděn od ptactva, které sídlí na konstrukci mostu, a proto bude sjednána náprava během tohoto týdne. Tak. Další dotaz v podstatě navazuje na to, nevím, jestli jste ho zodpověděl celkem dostatečně. Labská cyklostezka je využívána tisíci cyklisty, bruslaři, chodci, maminky z kočárky. Je to krásná trasa po obou březích zeleň, ale co tam chybí, jsou lavičky. Do začátku sezóny by to chtělo změnit. Lavičky jsou umístěny v okolo povodí, ale jako taková cyklostezka není opět zase na pozemku města Roubnice nad Labem. Proto bychom museli v případě, že bychom chtěli například umisťovat nějaké takovéto předměty, jako jsou lavičky, odpadkové koše, tak bychom museli bychom žádat o povodí Labe. No, takže pokusíme se to nějakým způsobem vylepšit, ale bohužel to jednání s povodím Labe bude na delší dobu. Nebude to asi pro tuto turistickou sezónu. Náš čas už vypršel, já vám děkuji za odpovědi. Dámy a pánové, to byl další díl listárny, tedy pořadu, který si píšete sami. Máte-li nějaké dotazy, nebojte a pište na adresu miss@roubnicenl.cz. Budeme se těšit.